Bylo odstartováno, nejlépe odstartovali Latastr, Imperial Franky a Kafa, dále Chris, Expo, Kelek, Margit, Common FR a pole uzavírá Monteco. Oni překonali první překážku, kde Margit měla pád. V čeledosti je Latastr s přibližně 3 až 4 délkovým náskokem. Na druhé pozici Kafa, dále Imperial Franky, Common FR v lepší pozici. Koně budou poprvé točit před tribuny. V čeledosti je Latastr ze Sté Mlčák s jezdcem Pavlem Sikorou. On čeká další živý plot. V čeledosti je Latastr, dále Kafa a Common FR. Dále Expo, Imperial Franky. Dále Kelek, tribunní skok. Tam měla pád Expo. V čeledosti je stále Latastr, Common FR na druhé pozici, třetí Kafa, čtvrtý Kelek, dále Imperial Franky, Chris a pole uzavírá Monteco. Koně zaběhli za lesík. Koně vyběhli z lesíka a v čeledosti je stále Latastr ze Stáje Mlčák s jezdcem Sikorou, na druhé pozici Common FR ze Stáje Kartex Praha Leasing akciová společnost s jezdcem Janem Rájou. Na třetím místě je Kelek ze Stáje NK Glan ze společnost s ručním omezeným s jezdcem Liborem Štenclem. Následuje Kafa, Chris, Imperial Franky a Monteco. V čeledosti stále Latastr, sledován Common FR. Latastr, Common FR. Dále Kelek, Kafa, Chris, Imperial Franky a Monteco. Koně nám podruhé zatáčí před tribuny. Překonávají živý plot. Latastr ze Stáje Mlčák, Common FR ze Stáje Kartex Praha. Dále Kafa ze Stáje Havelka Obříství. A Kelek ze Stáje NK Glan ze společnost s ručním omezeným. Po druhé tribunní skok. Latastr, Common FR, Kelek, Chris a Kafa. Imperial Franky a Monteco. Latastr, Common FR, Kelek, Chris, Kafa, Monteco a Imperial Franky, koně po druhé za lesíkem. Z lesíka vybíhá jako první Latastr s jezdcem Sikorou, na druhé pozici Kelek společně s Common FR, dále Chris. Mezi touto čtveřicí se pravděpodobně rozhodne o vítězi, neboť zbytek Kafa, Monteco a Imperial Franky ztrácejí a zdá se, že Imperial Franky bude zadržen. V čeledosti je stále Latastr s jezdcem Sikorou, na druhé pozici Chris a Common FR, dále s odstupem Kelek. Takže boj o vítězství by se měl strnout mezi dvojicí Latastr a Common FR. Takže Latastr a Common FR, dále Chris, Kelek. Common FR jde do vedení, koně zatáčí do cíle roviny, poslední proutěná překážka, Latastr tam měl problémy, vybočil a dokonce ztratil na poslední proutěné překážce svého jezdce. Takže Common FR a Chris. Common FR a Chris, kdo to bude? Common FR ze Stáje Kartex Praha Leasing s jezdcem Rájou a Chris ze Stáje Andreages s amatérem Lukou. Common FR s náskokem projíždějícím jako první, Chris na druhém místě. Monteco ztratil jezdce na poslední proutěné překážce, Kelek v tuto chvíli v cíli a ještě čekáme na Kafa. Kelek.
Kafa proběhla cílem a neboť zbytek